Zasaďte teď. A v červnu už sklidíte třešně. Tato odrůda je samosprašná. Nepotřebujete opilovače. Plody jsou velké a sladké. S tenkou slupkou a šťavnatou dužinou. Naprosto vynikající. Kdo říká, že třešně rostou jen v zahraničí? Tato samosprašná odrůda se snadno pěstuje i v květináči nebo malé zahrádce. Ale nezasazujte jich moc, jinak budete mít víc úrody, než stačíte sníst. Není vybíravá na klima ani půdu. Stačí zasadit a zalévat. Už první rok přinese plody. Další rok už pořádnou úrodu. Třešně jsou sladké bez kyseliny. S tenkou slupkou a šťavnaté. Zamilují si je děti i dospělí. Právě teď je čas zasadit. A v červnu sklidíte vlastní třešně. Samosprašná odrůda. Žádní opilovače nejsou potřeba. Plody jsou velké a sladké. Tenka slupku a stavnate. Prostě dokonalé. I na nejmenším kousku země si můžete vypěstovat tyhle populární třešně. Brzy po výsadbě bude strom obsypaný plody. A plodit bude desítky let. Plody jsou plné antioxidantů. Sladké a šťavnaté. Pěstování je snadné. Stačí zalévat a dopřát slunce. Nenáročné na péči. Vhodné pro všechny regiony. Krásné i chutné. Pokud máte kousek volného místa, vysaďte si třešeň. Po výsadbě brzy sklidíte. Už kolem Vánoc. Dá se pěstovat v květináči i na zahradě. Nezabere moc místa. A snadno se o ní pečuje. Po obdržení sazenice ji jednoduše zasaďte. A budete sklízet každý rok. Plody jsou sladké, šťavnaté, odolné proti chladu i horku. Samosprašná odrůda. Kvalitní roubované sazenice. Čerstvě vykopané a expedované. Přátelé, dnes vám představujeme sazenice sladkých třešní, snadné pěstování, minimální péče, vysoký výnos, vhodné pro květináče i záhony, odolné proti mrazu a vedru, nenáročné na půdu, velké, šťavnaté plody, slák všudy. Pokud vám chutnají, neváhejte a zasaďte si je.